stalo? Zase tě pozlobila tvá sestřička. Tak víš co? Tady máš mikrofon a všechno nám to pověz. Štěpánka získala ocenění poroty v krajském kole recitační přehlídky Pražské poetické setkání. Ilona Borská, Ivo Štuka, sestra Bára, leze mi do pokoje, tahá všechno, co je moje. Když si jdu hrát s holkama, běhá všude za náma, do knížek mi čmára, moje sestra Bára. Rozsypala pomeranče, když jsme jeli k tetě Anče, pořád slíká mrkačku, spolkla moji žvejkačku, s obědem se Bára, moje sestra Bára. V Mělníku u tety Anči byla jedna paní s pánem a ta paní hned začala. Jakou mám hezkou sestřičku, že by taky takovou chtěli, jestli bych jim ji neprodala. Jako by nevěděli, že se děti nekupujou, děti se narodějí, tak jsem povídala. Naroďte si, všichni se smáli, ale byla to pravda. Když chtějí holčičku, ať si ji narodějí, Bára je naše a nikomu ji dávat nebude. Na mě se prvně smála, se mnou si povídala, neběžela k mámě plačky, když mi spadla z prolejzačky. Co na tom, že je malá, já jsem ráda, že je tady, já bych Báru neprodala ani za vlak čokolády.